Prostory nového obecního úřadu v Bohuslavicích jsou nejen kvalitním zázemím pro zastupitelstvo obce, ale nabízejí také možnosti konání nejrůznějších akcí v krásných sálech. V měsíci březnu zde byly shromážděny exponáty v rámci tradiční výstavy Kouzlo a vůně perníků. Tentokrát je ve velikonočním období. Velikonoční výstava je už to třetí. Ano. A vždycky něčím doplňujeme. Letos z těch pokladů ze skříní jsme vytáhli módu našich babiček a prababiček. Módou našich babiček se návštěvníci mohli inspirovat a pohledat také ve svých skříních, zda se tam takovéto skvosty nenacházejí. Jestli to byl problém sehnat tyto věci, no byl ten problém, protože mnozí staří lidé vlastně ani nevědí, co doma mají. Oni mi chtějí dávat nové věci, hezké věci, krásné věci, ale ty staré, o které já jsem měla zájem, jako kdyby tajily, jo? A to už je roztrhané, to už je staré a tam to je trošku odřené a už je to zašlé. Skvěle, ale já to zažívám každý rok několikrát, takže už nemám co chválit. To doma peču, mám 16 vnuků, tak peču ve velkým. Je to super, je to nádherné, jsou holky šikovné. Úžasné, jsem z Opavy, jsem tady u dcerky a moc pěkné, moc. Na této výstavě obdivuju děvčata, které to připravili, protože je to neskutečné množství hodin, které na to museli odpracovat, pozhánět všechny věci, dát dohromady, všechny perníky napec, nazdobit, vyzdobit tady tuhle místnost. Musí to být neskutečně množství hodin. Je to neuvěřitelné, co ty naši děvčata dokážou. Komu patří dík za tuto výstavu? Tak samozřejmě všem těm perníkářům a perníkářkám, které napekly, bez toho, že bychom je do toho nutili, ba právě naopak, přinesli nám to tady ve svém volném čase napekli, přinesli, nazdobili, to už si udělali oni samotné. No a potom je spousta lidí, která nám pomáhala při výstavě, při celé té koncepci. Takže všem těmto lidem patří srdečný dík. Perníkářky, které zde vystavovali, sklidili velký ohlas ze strany návštěvníků a to za jejich trpělivost a šikovnost. Máme ji až do příštího pátku. Z toho důvodu, že přijdou školy se podívat žáci a to jsme velice rádi. Z Bohuslavic Markéta Aníková.